Už je to přes půl roku od doby, co vyšlo poslední video o kapitánu Jacku Sparrowovi. Proto si dneska dáme další díl o jeho životě. Jak se dostal ke svému kompasu? Bojoval doopravdy o Poseidonův trojzubec ještě předtím, než se v prvním díle ukázal v Port Royal? Proč se stal vyvrhelem bratrského sněmu? A kdy a proč začal pracovat pro východoindickou obchodní společnost? To všechno a ještě více dozvíte, pokud dokoukáte dnešní video až do konce. Pokud ještě nemáte odběr, tak ho nezapomeňte dát a můžeme jít na video. V minulém videu jsme skončili tím, že Jack získal loďku sotva pro dva lidi. S tou se pak vydal hledat Poseidonův vrchol a s touto horou i bohatství, které skrývá. Když Jack připlul na opuštěný ostrov, tak si na něm všiml námořníka, který byl zraněný a ztratil paměť. Během následující neklidné noci si ale vzpomněl, že se jmenuje Bill a zanedlouho poté se s Jackem vydal do středu ostrova, kde se pokoušeli hledat stopy po Poseidonově vrcholu. Moc dlouho ale nehledali, protože je zajal domorodý kmen. Měli ale štěstí, protože byl nevysvětlitelně rozuměl tomu, co domorodci říkali. Díky tomu tak získal s Jackem možnost bojovat o svůj život. Nebyl by to ale Jack, kdyby nedal do hry trošku nepoctivosti, ale právě díky tomu narazil na Constance Malior, která původně byla žena, ale Tyjadelma ji přeměnila v kočku. Constance byla místními domorodci uctívána od doby, co na zdejším ostrově vyplavala z moře. Chvíli poté ale Jack i Bill utekli a Jacka napadlo postavit vor. Když však hledali materiál, tak našli ve vodě vůz, který je oba i z Constance uvezl. Cestou se však začal potápět a tak všichni tři skončili na kameni uprostřed moře. Naštvaný Jack se ohnal po Constance, ale ta začala utíkat do podvodní jeskyně, do které se za ní vydali i Jack s Billem. Po cestě skrz několik uliček se konečně někam dostali. V cíli čekala bývalá posádka lodi Barnacle spolu s matkou Arabely Smithové a její posádkou. Jack byl rád, že vidí Arabelu, ale jeho pocity se změnily, když se rozeběhla a místo něj políbila Billa, který se ještě více začal rozpomínat. Podle něj byl zachráněn kapitánem Smithem nějaký čas poté, co se odpojil od Jackovy posádky. Zanedlouho po tomto setkání připluly mořské pany, které byly mocnější než ty, které již předtím Jack potkal. Poprosili ho, aby držel Poseidonův trojzubec a vůz dál od Davyho Jonese, který se jich chtěl zmocnit, aby mohl ovládnout Merfolky. OK, Jacku, to je on. Trojzubec. Chvíli po mořských panách se u posádky objevila postava na Poseidonově vozíku s Poseidonovým trojzubcem, kapitán Torrance. Jack se s ním pustil do duelu, aby získal Poseidonovi předměty zpět. To se mu podařilo a po výhře a předání trojzubce a vozu sirénám byla jemu, Lauře Smithové a zbytku posádek ukázána sirénami cesta na svobodu jako dík za to, co pro ně udělali. Jack se ale se svou bývalou posádkou rozloučil a vydal se na další dobrodružství. Při těch Jack vyobchodoval zázračný kompas od Tyjadelmy, ale ten se poté neznámo jak dostal do rukou kapitána Morgana. Jack se pak do Morganovy posádky na lodi Wicked Venge dostal. V té době byl v Karibiku nechvalně známý El Matador del Mar, neboli španělský kapitán Armando Salazar. Poslední pirátské síly se proti němu spojily a svedli s ním bitvu u Ďáblova trojúhelníku. Ta však dopadla pro piráty tragicky, protože většina jejich flotily byla rozstřílena a přeživší piráti byli nelítostně zabiti. Žebrají o milost. Milost? Milost? Žádnou milost. Wicked Venge byla poslední pirátská loď, která zůstala, ale její kapitán Morgan byl při bitvě zraněn a umíral. Těsně před svou smrtí ale stihl dát svůj zázračný kompas Jackovi a vysvětlil mu jeho sílu. Střelka kompasu Jackovi ukázala směrem k trojúhelníku a tak se Jack rozhodl, jaký bude jeho další postup. Jako nový kapitán nevelel posádce, aby pluli pryč, ale vylezl do vraního hnízda a začal na Salazara pokřikovat posměšky a provokovat ho. Když si řekl, že ho naštval už dostatečně, tak se smíchem seskočil z hnízda a zároveň tím vyzdvihl pirátskou vlajku. Díky tomuto činu se mu pak začalo říkat Jack Sparrow, protože Sparrow znamená v angličtině vrabec. Jack se postavil za kormidlo a Salazar se rozhodl za nimi vyplout, protože nechtěl, aby zůstala jediná pirátská loď. Jack přesně tohle očekával a začal plout sveň směrem k Ďáblovu trojúhelníku. Když se ale blížili k vstupu, tak posádka hodila lana na blízké kameny, které trčely z vody. Díky tomu Venge prudce změnila směr na poslední chvíli. Tichá Máří ale už nestihla zareagovat a tak nezbylo Salazarovi nic jiného než plout do trojúhelníku. Jednou z posledních věcí, kterou předtím spatřil, byl Jackův vítězoslavný pohled.
Tichá Máří v trojúhelníku narazila na kameny a následná exploze zabila všechny členy posádky a potopila loď. Po této vyhrané legendární bitvě dostal Jack od každého přeživšího zvenč nějaký dar, a to například i jeho klobouk, který pak měl v každém díle Pirátů z Karibiku. Po tomto dobrodružství se Jack vrátil do zátoky vraků, kde ho poznali všichni piráčtí vůdci. Jedním z nich byl i kapitán Teak, ale ten ještě nebyl připraven, aby Jacka veřejně přiznal jako svého syna. I přes toho ale vzal na řadu cest na své lodi Troubadour. Někdy v této době se také Jack spřátelil s francouzským pirátským kapitánem, který se jmenoval Christophe Julien Drapierre. Neznámá pirátská loď také začala útočit na obchodní i pirátské lodě. V pirátské síni v zátoce vraků se kvůli tomu sešla řada pirátů a i když Jack nebyl pozván, tak se na toto setkání dostal, protože se zajímal o Esmeraldu, se kterou se i spřátelil. Další přátelství pak bylo s jejím otcem Donem Rafaelem a Jack také potkal Hectora Barbosu, kterému nepoctiví piráti zničili loď Cobra. Jack, kam vlastně pluješ, Jack? O pár měsíců později Jack zjistil, kdo stál za útokem na loď Hectora Barbosy. Cobru zničila loď Koldunia ruského piráta Borise Palachníka, pirátského vůdce Kaspického moře. Díky této informaci se Barbosovi podařilo dohledat loď, ale nebylo dost důkazů, aby byl Borie odsouzen. Kapitán Teak proto přivolal Davyho Jonesa, který identifikoval všechny nepoctivé piráty, mezi nimiž byl i Jackův kamarád Christophe. Všichni nepoctiví piráti byli zavřeni v podzemí města vraků a měli být popraveni. Jack však věřil, že byl Christophe nevinný, a tak se rozhodl, že mu pomůže utéct. Tím však porušil pirátský zákoník a stal se prosněm vyvrhelem. Při útěku sebou nepoctiví piráti unesli Jacka a ten byl donucen do služby na lodi Le Viper. Tam byl několik týdnů a po nich mu Christophe nabídl, jestli by se nechtěl v budoucnu stát kapitánem jedné lodi z jeho flotily, kterou si chtěl vybudovat. Vy zase můžete jít pod video a připojit se do flotily lidí, kteří klikli na tlačítko like. Nic vás to nestojí a podpoříte tím perlu v láhvi. Jack se ale mezi tím účastnil například útoku na holandskou obchodní loď. Po této bitvě ho potkal faraoch Taharka, vládce mýtického ostrova Kerma. Byl ale smrtelně zraněný a tak se rozhodl Jackovi předat magický talisman. Ten si od něj ale vzal, teda spíš ukradl Christophe, který se chtěl vydat Kermu najít, a protože už Jacka nepotřeboval, tak ho nechal na člunu na otevřeném moři. Jack ale na člunu nezůstal sám, protože za ním skočil Robert Green, mladý pirát, který sloužil na stejné lodi. Poté, co se dostali na pevninu, se nechali zaměstnat u východoindické obchodní společnosti. Jack se plavil 5 let po všech světových oceánech a nakonec byl povýšen na prvního důstojníka. Když mu bylo 25 let, tak plul jako první důstojník na lodi Příznivý vítr pod kapitánem Nathanielem Bainbridgem. Když byl ale tento kapitán zabit při bitvě s piráty vedenými Esmeraldou, která se stala pirátskou vůdkyní Karibiku, tak se Jack ujmul kormidla a zachránil loď i s většinou nákladu před piráty. Cutler Beckett, v tu dobu vedoucí východoindické obchodní společnosti pro západní Afriku, byl tímto činem tak nadšený, že se rozhodl Jackovi nabídnout, jestli se nechce stát kapitánem lodi s otroky Marlin. Jack to však odmítl a tak mu byla přidělena loď Wicked Wench, se kterou podnikl mnoho cest pro východoindickou obchodní společnost. Pokud se chcete dozvědět, co Jack dělal a kvůli čemu mu bylo na ruku vypáleno písmeno P, nezapomeňte napsat do komentáře Jacky. Kapiš to? Captain Jack Sparrow.